Zdravím z multimediální učebny, která je učena pro výuku specializovaných softwarových aplikací pro nejrůznější profese a odvětví, výuku grafických softwarů a také výuku technického kreslení. Každý student má k dispozici výkonný počítač, integrovaný ve specializovaném nábytku a zároveň výsuvný monitor s vysokým rozlišením. Přestože se jedná o počítačovou učebnu, výsuvné monitory umožňují práci i zcela bez počítače. Například v případě klasického technického kreslení či rozvoje jiných odborných dovedností. Místa jsou vybavená kvalitními sluchátky s mikrofonem a díky osvědčenému softwaru Robotel Smart Class Plus je učebna často využívána i k výuce cizích jazyků a dále pak k nácviku běžné, ale i odborné komunikace.